Takže nazdar bazdar, zdravím vás Frosty a já vás zdravím přímo z svého nového koně. Pokud vás... vlastně toto je takový speciál tutoriál a zároveň ochutnávka z jednoho vážně skvělého modu na Minecraft jménem Mu Creatures. Jestli že už vás přestává Minecraft normální svět bavit, tak prostě si ten mod stáhněte a nainstalujte, protože Minecraft se tak stane světem nových zvuků, zvířat, hodných i těch, který vás budou chtít zabít. I vlastně vašich společníků, na kterých budete moci jezdit. Takže, vlastně vidíte, že vám přidává koně a vlastně úplně strašně moc všeho a tady vidíte tygra, že mě bude chtít vlastně sundat dolů, ale já a můj kůň mu to v tom zabráníme, já si přepnu na game od 0. A vlastně toto je taková upoutávka na tento mod. Tak, a teďka musíme s ním bojovat, s koně, protože jsem hrdý bojovník a... Takže, vlastně, dívejte se, ten mod vám přidá úplně všechno. Vlastně, dívejte se, třeba tam jsou liška a tak dále. Vážně vidíte, že tady budete moct večer narazit na nové moby, jako je třeba, já nevím, vlkodlák a noví vlci a orkové a všechno, co vás vlastně bude chtít zabít. Vlastně, já si nastavím normálno a teďka si přepneme na noc. Time set to 600. Jo. Tak. Tady vidíte, že už zvuky začínají prostě dělat svoje. A tamhle tam už vidíte, že se tam začínají spawnovat ti mobové, jak jsem říkal. Tady vidíte, že toto je vlastně golem, ten, co nám tady začne kolem sebe dávat tu hlínu. Toto je vážně bojovník, s kterým jsem se nechtěl setkat, ale budeme s tím muset bojovat na jeho oře, který má vlastně diamantové brnění. Takže, to zedmod je velice lehký na instalaci a vážně ta zábava stojí za to. Dívejte se, že hází po mně kostky, ale my se jen tak nedáme. Jdeme na něho, pokud se k němu dostanu. Vydal by to vážně fajn. Tak pojď. Můžete tady ochočit želvu, pandu, koně, kočku. Pak hodně tady toho. Ano, ale my asi umřeme. No. Já si myslím, že teďka už byste se to mohli přepnout na instalaci. Děkuji za pozornost. Z té menší ukázky. O! Zatím nazdar z mého koně, kterého jsem pojmenoval Conti.cz. Osedlal jsem si Contiho. Takže shiftem vylezu z koně. Vidíte, tady. A bodlač je včela. Haha. A já uteču a zatím u té instalace. Takže hned na začátek bych chtěl říct, že instalace tohoto modu je velice jednoduchá. Do popisku videa vám dám dva odkazy. Jeden bude na Minecraft Forge a ten druhý bude normálně na Minecraft Forum, kde vlastně budete mít ten mod. Sjedete si po tyto videa a zde si stáhnete toto. Ten Forge, pokud chcete odsad, nebo tam ten, který jsem vám tam dal já, to je jedno. Tady Guyapi. A taky Custom Mob Spawner. To všechno stáhnete a hotovo. Takže umístěte si to na plochu, bude to mít tam tak jednodušší. Tady napíšete procento, app data, procento. Pokud máte sedmičku, tak tady na boku hledejte takové tlačítko spustit a tam to napíšete procento app data. Tady zase klikněte na tečka Minecraft, zde klikněte na bin, zabudujte si Minecraft, dejte otevřít v programu a WinRAR. Takže vlastně otevřete si to Minecraft Forge, klikněte na jakoukoliv složku, úplně jakoukoliv, dejte vybrat vše a překopírujte. Počkejte, až si vám soubory všechny přesunou do minecraft.jar. Dejte OK. Tak a zde si vymažte složku meta.info. Pokud tak neuděláte, tak prostě vám to nepojede. Ukáže vám to černou obrazovku a nerozjede se vám to ani náhodou. Takže Minecraft Forge už máme. Tečka Guyapi. Zase klikněte, dejte vybrat vše a překopírujte. Tak, zase počkejte, až se vám všechny soubory překopírujou. Tak, stiskněte OK. Zase počkejte. Tak. Nyní si spustte Minecraft. Proč? Protože se vám tam vlastně vytvoří nová složka. Se omlouvám. Jmenujte Enter Game.
tady vidíte, že se vám začíná načítat ten forge. Jo, takže hotovo. První spuštění s tím forgem bude velice dlouho trvat, ale čím vícekrát si to spustíte, ten Minecraft, tak tím méně vám to bude trvat. Takže spustí se vám to. Počkáte. Tak, a tady už vidíte, že nám to funguje. Tady se vám ukáže nová kolonka moc. A tady vidíte, že už vlastně máme to Minecraft Forge a GUIAPI, ale my chceme ještě nainstalovat tyhle si vlastně ten můj Creatures. Znovu napíšeme app updata. To je jedno, když jsem měl tamto velké A. Zase tečka Minecraft. Tady se nám udělala nová složka moc. A překopírujeme si do ní jednoduše si dva soubory v RARu. Ani nekompírujeme, ani nic podobného. Prostě jim si tam přesuneme. Zase znova vlezeme do hry. Teď už to spuštění podle mě bude, no, rychlejší vlastně ne, když jsme tam nainstalovali nové dva mody. Počkáme. Tak a vidíte, že jak se vám to spustí, tak tady už máte 6 modů, minule byly 4, kliknete a vidíte, tady už máte vlastně ten mod Mu Creatures a Custom Spawner, dejte OK a už stačí si pouze založit nový svět a hrát. Tak to by mohlo být z dnešního dílu vše, děkuji za zhlédnutí a doufám, že jestli se vám ta instalace povedla, že mi dáte like a odběr na kanál Game Vision. Jestli si zjednete i naši